Jo, je to tady, je to tak, vyšly remasterovaný verze GTAček na mobily. No a jelikož já mám koupenou i tu původní verzi, tak se můžeme na to podívat a porovnat si to trošku mezi sebou, jak moc je rozdílná ta grafika. Nahoře teda vidíte původní GTA San Andreas na iPhoneu 13 Pro Max a dole je GTA San Andreas definitivní edice na iPhoneu 15 Pro Max. A už tady jako je fakt vidět ten rozdíl v těch detailech. Tady se mi líbí dole na té definitivní edici, jak je tam úplně jiná ta atmosféra v rámci toho počasí, jo. Ty barvy jsou úplně jiný. Musím říct, že tohle to se mi líbí mnohem, mnohem víc. Jo, je to vidět i tady. Vidíte třeba i detailnější textury toho dřeva. A celkově je to celý přetexturovaný. A tady se mi líbí teda víc teda postava toho CJ, jak je vymodelovaná, musím říct. V té klasické verzi mi teďka přijde jako takovej strašně protažený nebo něco takového. Jo, jinak já tady furt bourám třeba do těch zdí, protože jsem to celý ovládal jednou rukou a ono se pak jako blbě soustředí na oba dva telefony. A tak jen ať víte, proč tady chodím takhle divně. Ale co občas třeba teďka hraju na Xboxu, tak oproti tomuhle musím říct, že je to strašně nekomfortní hrát prostě na tom displeji, na tom touchscreenu takovouhle hru. Zlatý ovladač nebo klávesnice a myš. No a tady máte zase ta grafika dole za mě u té definitivní edice. O moc mnohem lepší ty odlesky na tom autě, jaký jsou. Fakt pěkný. No a mnohem líp mi tady teda i přijdou v té definitivní edici zpracovaný třeba ty stíny. Jo, to je docela jako hezký. Jo, co je určitě vidět, tak nahoře vidíte, že stín vrhá jenom to auto, jo, na pravý straně, jak vidíte, jak tam jede vedle něj. No, ale v té dole, v té definitivní edici, tak vlastně vrhají stíny i vlastně objekty, budovy, ty stromy, jo, to mi přijde hodně fajn. A další věc, co je hodně vidět, je ta vykreslovací vzdálenost, co se týče třeba dole na té definitivní edici, tak vidíte, že už v pozadí jsou nějaký budovy, nějaký další stromy, palmy, tyhle ty věci. A San Andreas, vidíte, že to tam jako skoro není nic vidět. Myslím jako v té původní verzi, ale tak vy nejste slepí, vy to určitě vidíte, co myslím. No a oba dva telefony mám nastavený na totálně úplně maximální možnou nejlepší grafiku, co tam jde. Takže prostě hezčí by to nemělo být. Ale co jsem třeba zkoušel tu trilogii, sorry, že vám to tady neukážu, ale dal jsem to prostě do iPadu a na tom iPadu ta grafika vypadá o dost hůř než na iPhoneu. Nevím, čím to je, možná to ještě není optimalizovaný. A testoval jsem to na iPadu s M1, takže jako výkonu je tam dost, akorát prostě mají to nějaký osekaný zatím. Co se mi určitě líbí na té nové verzi, tak jsou třeba je i ten oheň a i celkově ty exploze, což teďka uvidíte. Je to líp propracovaný, takový víc realistický. Takže klasika pro bouzečka v nemocnici a ukážeme si ještě nějaký ty záběry nebo porovnání, jo, tady máte stejný čas, podobný večer a jo, zase ta noc, která je vykreslená v té definitivní edici, je za mě mnohem hezčí teda, než v té původní verzi. Ale našel jsem tady i takovou, já doufám, že to je zatím chyba, že ještě vyjde nějaký update, kde tam tohle to vrátějí. No, vždycky, když něco vychází takhle nově, tak je tam vždycky nějaký problém. V tomhle tom novém San Andreas, když vlezete do auta, tak s tím autem nemůžete troubit. Totálně prostě chybí tam tlačítko na klaxon a i to stejný, když vlezete do policejního auta, tak nemůžete spustit sirénu. Prostě není tam to tlačítko na to. Přijde mi to jako hodně zvláštní, že se v té hře nedá troubit. Ale prostě není šance. Dokonce jsem zkusil stáhnout i GTA 3 a bych to zkusil i v nějaký jiný remasterovaný verzi. Takhle aspoň vidíte ještě, jak vypadá teda GTA 3 definitivní edice. Jo, zase ty modely jsou o moc hezčí, je to super, odlesky, tohle, sranda, ale nedá se prostě zapnout siréna, ani se s tím autem nedá troubit. Přijde mi to hodně divný. Fakt věřím, že to je nějaká chyba jenom. No a dokonce jsem se šel podívat i do menu, kde vlastně vy si můžete přenastavit různý ty ovládací prvky. A tady prostě taky tlačítko není s tím klaxonem. Vůbec ani tady není vyobrazený, že by se někdy mohlo ukázat. Není tady. Prostě není. No takže tohle mi přijde docela jako fail. Když to teda takhle jako označím. Je to divný.
No a teďka ještě otázka ohledně toho, kolik to stojí. Já jsem tedy zkoušel verzi pro Netflix, která je v rámci členství, ale normálně si to můžete koupit i samostatně, kdy každá z těch her stojí 539 korun. Jo, každou si kupujete zvlášť, jak San Andreas, GTA 3 a Vice City. A stojí to za ty prachy? Nevím. Proto je docela fajn, že Netflix tohle zahrnul do svého v uvozovkách jako Game Passu, že dáte si na mé Netflix a vidíte, že oni to mají vydaný i pod sebou a jediný, co vám teda stačí, je si to prostě stáhnete a přihlásíte se tam svým Netflix účtem. Takže pokud už máte zaplacený Netflix, tak v rámci toho máte i zaplacený to San Andreas nebo celkově všechny ty tři GTAčka. Což je fajn. Pač já osobně bych si to za 5 kilo teda nekoupil. No a teďka už budu ticho, už neřeknu nic. Kdyby vás zajímalo, jak vypadá Vice City, tak se tady na to můžete podívat. Tady jsem nahrál nějakých pár videí z nějakého toho mýho gameplaye. Každopádně tohle je taky jako víc tematický aktuálně, pač, že jo, GTA 6 se bude odehrávat zase ve Vice City, takže se takhle můžete hezky navajbovat na GTA 6, který vyjde za 2 roky. No zase musím říct, líbí se mi ty odlesky na tom autě, jak to tam ta atmosféra toho, jo, to je fajn. Ale za 5 kilo? Ne. To ne. Tommy Vercetti? Shit. Didn't they never let him out? He kept his head down. Helps people forget. People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business. Jo, tady ještě super, zase ukážeme si ten efekt toho hoření a té exploze. Je to mnohem hezčí teda než z těch původních verzí. Ale zase, za 5 kilo furt ne prostě. We're not paying the price, man.